Joe. Yo. Ej. Ej. Krpa. Gang. A můj gang je kde? Vypadám nějak bledě. Stojím tu sám, hledej. Nikomu se nedát, ne že bych se bál, jsem sám svůj pán. Gang je kde, no gang je kde? Počítám lidi, jen jak to jde, yeah. Kluci tam cíbá čata. Bez brýlí vypadám jak surikata. Od holky hltá jsem rajčata. Buty, ča. La. Procházím se zatím sám. Na. Leju klasik hene, nemůžeš jít za náma. Kámošema se scházím jen tak na flexa. Jordan jedničky na nohách, nějací lidé jsou ode mě opodál. Zkouší na mě co si la. Sorry, nemám nálu na hovna.